Takže čau ty lidi, mé jméno je Gilmak a já vás vítám u druhé várky a přímo z plachování, který by mělo být teda v sobotu, takže dneska je sobota, takže užijte si víkend. A máme tady teda tentokrát ne 8 postav, myslel jsem, že jich 8 bude, ale bohužel některý už spláchli a já jsem to ověřoval až potom. Ale máme tady 4 postavičky, navíc jedna postavička je taková, že tam můžu zkusit, myslím, stinnýho Peťu. Pasáka, nejsem si jistý, jak to tam přesně, já můžu zkusit to hub, takže si můžete užít i nějaký proklikávání, takže půjdeme rovnou na to, já to nechci nějakým způsobem držovat, jako každý moje video, jinak začínáme teda na postavě, která je Honzix 13, je to postava na mezinárodní 13, s tím, že je to lučišník, momentálně teda tady nemá žádný, no tak moje rovnou nahodíme, jenom takhle tady ty základní. Málem okřídle na ně. Se podívám, co tam má, co můžu zkusit. 9 z 10 je to silák, takže si tam dáme tenhle silovej. Tenhle mu ještě koupím. Podívám se, jak je na tom. 412 a má to na výdrž. Proč to má na výdrž? Asi to je to lepší. Tam jsou pokrývky hlavy. Podíváme se tady. 428. To znamená, že už můžu podat o dost lepší věci. No, nic, nevadí. Tak, rovnou spláchnem teda. Je to 6 aura, jde to na 7. Ty rukavice, to bych vraždil za rukavice, naštěstí ještě navíc je má 5x vylepšený. Ty jsi blázen, chlape. To jdem na to. 1, 2, 3, pičáku, chcípni. Dík za helmu, jsi hodný kamarád. Ach jo. Já se podívám, jestli tady nejsou nějaké lepší rukavice, ty vole. Rukavice naštěstí, to nemá smysl. No nic, jdem to zkusit. Třeba zase budeš dávat furt jako to kryty. Ty vole, ale se zabil. Škoda, že to nevyšlo. Elík, je to dobrý. Když nahodíš ten okřídlenej, tak bys ho mohl zabít. No, lze darovat máš 24, takže pohoda. Kolikátej seš tady, když seš takhle. 150, 3500, ale ty. Zajímavý. Hodně lidí to tu hraje. Tak jo, přesuneme se na další postavičku, díky moc Honzixi za půjčení. A tohle je postavička, která je na S24. Klučina tady řekl, že nedávno začínal, nevím jak přesně to tam myslel, ale... Ty jedeš furt ještě na XP, takže já ti vemu tohle. Máš album, 63,45. Se pojďme, co by se tady dalo udělat. Elíky máš, což je v pohodě. Takže si tady spláchnem. A jdem na auru 6, takže předtím jsme se na auru 7, teď na auru 6. Takže mohlo by něco padnout. No tady má 2 věci, 3 věci dokonce, které nemají soket. 4 dokonce, no tak uvidíme. 3, 2, 1. Zbraň se soketem na 300 a 6,5 milion průměr. Pásek na obratnost. Bomba. Ti tam dám. Zkusíme, co tady máš, ty vole, ty zdal toho, ty už máš klamovti poplesk, já ti ho zkusím. To nedáš, ale. Ještě když ti vrátí 2 kryty, vole. Jako, mě mohl ukrytovat, jakože máš dost štěstí na něj, ale... Dostal si 2 kryty, no. Škoda. Chce to sehnat prostě... Tohle, hele, když se podíváš, máš 331, 349 dokonce. 349, tohle ti dává 260, takže už o 80 statů ztrácíš. A já bych se nebál vyměnit všechno, i to brnko bych ti nejradši vyměnil. Zbraně 770, teď je 778, takže teď ti padla nedávno. Chápu, že se ti nechce vyměňovat kytara, ale prostě na 160 mluvu už bys opravdu měl mít prostě věc se soketem. A doufujeme, že ti nějaká padne. Ty vole, tohle kup. Nemáš prachy, ale jestli vyděláš na to, tak tohle to kup. Ty boty jsou 100x lepší, než ty, co máš na sobě. No, kup to. Tak, třetí postava na spláchnutí, která tady je, tak to je... Janíčka.
Ta je moje, na to nemáte šanci. Tak jo, jdem na Audu 17 a ona tady ale, bohužel ona nemá moc na to čas a mě to nebaví klikat, už skoro nic tady, takže ta postava prostě vždycky jednou za týden se tam něco klikne, ale každopádně podařilo se nám to asi za půl roku naplnit, takže to rovnou spláchneme a jestli prostě nepadne něco hezkýho, tak budeme nasraný oba. Nezavírám oči prostě. Prostě náhrdelník, jebat. Prostě vyžerte si to až do konce a příští aura už konečně bude epic, takže za půl roku znova. Ukaž. Já už tady jsou jenom 3 miliony gold. Já ani nevím, jestli tady bude ta touha, co jsem podíval. Je? Protože jsou tady jenom 3 miliony goldů. Mě neřekli, kolik ono bude goldů. Má za kolik 400 tisíc. No nic. Škoda, no. Je to veliká škoda. Nevadí, jinak tady nedávno z questu šel tady ten epík. Takže docela sranda, ale bohužel nevyužitelný pro ní. No a teď je tady poslední postava Ghost Inside. Tohle je kluk, který hraje prostě na téhle postavě jakože hodně. Je to i na tom vidět. Tady má lepší boty, ale on už má prostě 4x vylepšený, no, takže se podíváme, kolik má. To se dá. Ale asi čekáš, já předpokládám, že čekáš na gem, no. Ouuu, 17kový, 20ková pevnost, tak ty vole, ty se toho nebojíš. Osmnáctka kovárna má na 140, nejvíc jsem zatím viděl 145. Vé, nechápu, a někdo tě vybral, fakt to nechápu. Ty vole, už máš na to postavit to na 19, to je pěkný, fakt pěkná postava, se mi hodně líbí. Já ti tady spláchnu teda, já ti kliknu i nějaký quest. Já doufám, pevně doufám, že už jdeš na goldy, takže. Asi jo, s těma statama určitě 7000 základ, ty vole. Pojď za goldy, škoda. A máš to na 132 dní, to ani nepotřebuješ na goldy. Tak, ukáž, už tam máš něco naházenýho, já ani nevím, co potřebuješ, asi potřebuješ to, viď, double. Doublový, 109, 181, to je dobré. To ti tam hodím, pásek, Roberta. Robert má 728 gem, ty vole, 630 padlo, tak to je pěkně na piču teda. Teď ti tady ještě nechám. Ukáž, 147, taky dobrý, 160, taky dobrá. 147 taky. Tohle se mi nelíbí, za 91. To třeba padne něco lepšího, 100 je to taky málo. Ale dostane se to jenom mega. Hodíme to tam. Mazlíci, podíváme se na mazlíčky, jak to, ty vole, ten jede, ten pěkně jede s nima. Tak, tenhle by měl teď padat příští týden. Tenhle je za 14. podzemí v lokaci Prasopustí. 14. podzemí. Tohle je 13. takže 14. východ Eros. Geoffrey Král Despota. Tak toho asi nedáš. Jo, a tady říkal, že má 5 pasáka. A tady je, on je o dost dál než já jsem na 447, jsem se sek. A přitom má, jo, má o 13 levnů víc, a ho má o dost víc stat. Ty brdě. O dost lepší staty. Tohle bych prostě, já jsem prostě zastánce toho, že když chcete výdrž, tak přes černý gem. Takže zkus to nějak jako to, víš co, zkus nad tím popřemýšlet. Já chci vidět jenom Geoffreyho prostě. Geoffrey je inťák? Vít moc inteligentní nebyl v tom v seriálu, ty vole. No nic, jdem to spláchnout, 33 aura. Já nevím, co by se mu hodilo, takže doufám, že něco padne. Budu mít otevřený oči, budu na vás koukat. Nekoukám na vás. Rukavice. Rukavice na všechny atributy. No to mě bude mít rád, ty vole. To se dají rovnou propláchnout asi, co? No, hoď si je tam když tak sám. A já chci zkusit Peťu pasáka ve stěním, jako. Počkej, já si chci podívat, jestli mají všechny rukavice to. Ano, správně to má, to je super. Mají všichni gemy? Mají všichni. Taky super.
A ještě se ještě podívám, to je na to 30 už jich má. A jestli splnil ty gameový. Co? Ty moc plnost nejezdíš, co? Koukám. 10x vylepší předmět. Hrát 30 dní v řadě. 10 dní být v cechu aktivní. To nevím, proč to nefunguje. Mít na sobě pouze předměty, aha. Jinak ta kompletní sada je o tom, že vlastně pozbíráte, takhle to máte, koukejte, já vám ukážu, jak vypadá kompletní sada, jo. Dám příklad, lučišník, jo. Takže, koukejte, vezmeme to třeba prak. K tomu musíte mít jedno sály těch brnění. Jedno z těchto bot. Jednu z těchto rukavic. Jednu z těchto helem. A pak jeden z těchto těch pásků. Prostě je to vždycky tak, že ta sada je prostě udělaná vždycky první, druhá, třetí, čtvrtá, jo? Vy prostě máte takhle. A vždycky musíte mít jednu věc z té jedné tý na sobě. Což není těžký najít, no prostě. A to stačí na pět věcí, prostě k tomu, prstínky a takhle se k tomu nehoděj, ty se k tomu nepočítaj. Tak jo, jdeme na Peťu pasáka, říkal jsi to hub, no, takže 368, já uvidím, jak to půjde, nechci mu nějak zbytečně utrácet, takže. Dobře, no, Peťa je zmrt prostě. Máš 12 000, má 12 000 štěstí. To je dostačující na to, aby měl 50% kryt na všechny monstra ve hře. Ještě nedal kryt, ale. Ouu. To je taková škoda, že prostě nedáš 3 kryty. Nechápu, jak si přežil ty dvě rány předtím. Bum, prás, šubir bidáp. Pejtě pasák. Já si myslím, že tady to jako to hromadný, ten hromadný výchyroros. Musíte mít, i když budete mít 500 level, tak musíte mít megální štěstí na to, abyste to dali. Fakt megální. Ten jako ten týmovej. Jako ten jednoduchý, nebo jednoduchý, ten solo už dalo spousta lidí. Viděl jsem to dát i Vára, takže. Na pohodu. Tady by se musel tak všechno sejít. Nesměl by dostat Bert prostě kryt, ale dal dvě rány. Mára by nesměl dostat kryt. A takhle, ani jeden z nich by neměl dostat kryt, protože ty vole, ten čurák je tady rozdává, ty vole, jak ty děvky v bordelu, co vlastně, vole. Velká škoda. Je to normální. Dej mi ty vole, za 80 milionů ty vole. Jako ale Bert ubral 22 milionů. Já nechápu, jak si předtím přežil ty dvě rány, fakt to nechápu. Jako dáš 18 mega. Musí mít hodně velký rozpust. Ty vole. Boom, šubidubidáp, kryt. Zrovna by se mi líbilo, jako kdybys to přežil a úplně bys dal ještě jednu ránu. Sice bys nedal 25 mega, ale bylo by pěkný třeba tu brana 10. Ale jako, on si řekl, Peťa, nikdy. Never ending story.
Na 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 na. Never ending story. Jako baví mě to na tom Peťovi, fakt jo, je to super úplně. Úplně monstrózní hra. Aspoň to rychle jako ubíhá. Přežij ještě jednu, nedej mi kudy. Jako Kuníku nemá neskutečný staty. To je takový Don Pichus Perignon, ty vole. Přežij! Skoro! Už jenom 20 milionů. Já nevím, jak to komentovat, ale prostě je to vtipný, jako. Ach jo. Jako, už se dostal, on se dostal za mini pudla, dostal se za horu, ty vole, a teď tam je Joffrey, po který je prostě inťák. To je jako, ta hra vám chce říct, co tady kurva děláš. Táhni do piči. Jo, prostě něco takovýho, jako. Vrať se za dva roky, vole. Jako Peťa je asi z toho má největší šanci, že ho dáte, ale... ty vole šance! Přeží to! Ale na 12 jsem mu ubral, je to dobrý. Ty vole, kdybys to přežil, to by byla halus. To by bylo úplně megální halus. Jako sorry, ale když to bere 25 milionů. Teď 9, no. Jako ber, když nedostane kryty, má 76 milionů. A Mára prostě dá dvě rány. Chválně, 5 mega, no tak už mu ji vrátil. Jsi debil, vej ty, kreté, nebyl by maličkovej. Ty vole, proč mu dáš kryt, hej? A proč ti nedáš ani jeden, Kuní Kundo? No tak další už nepřežeš, na 19, hochu, já nevím, na kolik se dostal nejmíň, jo? Ale, to je debil. Jako Kuní Kunda zavala sama 17, 27 milionů, 17. Ty 22, ty vole, jsem vzal taky 22. A kryt ještě jeden, pěkně. Mára zabojoval, co Kuní Kunda, kryt, pěkný. Přežij tu ránu, pěkně a kryt. Prosím. Přežij to, ne! Tak jako 106 mega fakt nepřežiješ. Ale bože, 3 miliony 300 tisíc. Jebát. Tomu uložím. Ach jo. Ach jo. Ej, teď mě to úplně nahypovalo do píči. Toho nechci, Jeffreyho, ale tenhle, ty vole, pojď ty vole. Já myslím, že u Mary jedno, jestli dostane jako první ranu kry, protože on stejně asi dvě rány nepřežije. Nepřežije dvě rány. No jasně, takže u něj jedno, jestli dostane kryt. Ty vole, berte, začni se snažit taky už pořádně. No vidíš, 13 mega. Pěkně, a kryt ještě, pojď, dobře Mára. Mára si svoje odbude. Přežij to Kuní Kundo. Ani jeden kryt nedala, ty vole, ještě nepřežije, no tak to je na hovno. Dobře. Pěkně Mára. Mára to tam drtí. Do prdele. 30 mega. No jo, ještě kryt. Vole, vita se skrytem, ty čuráku, dítě. To je úplně nejlepší do píči. Ty vole, já myslím, že takový nikud neubere víc. Škoda. Počkej, já mu kliknu quest, aby jako to, aby, až přijede, aby mohl to klikat. Hej, tohle ale boj, to je úplně fight tak hovado.
Bertíku, ty vole, on tě dal fakt zase na jednu ránu, jo. 7 mega je málo. Ale jako Marek veme 20, prostě. Jako... 9, no. 26 milionů. Kunikunda nedala create první ranu. A další už nepřežije. Teď zase se ukázá Kunikunda, to chce... Spojte svý síly, ty vole, no mé morfujte, ty vole. Morfujeme! A vy spíš zvete, vole, masturbujeme, vole, protože to vypadá tak, kurva. No vole, Kunikunda 5 mega. Když ty dva... Marek nepřežil nebo nedal kryta. Tak to byla velká škoda, protože Bert teď zabral. Teď zase udělal hovno Bert. Jako Marek veme 25 milionů, to je fakt pěkný. Přežij? Skoro. Hnedka dostal kryta. 16 mega, ale má hra nedal kryt. A tu bys mohl přežít, no má do tak neprej. Ani podpůl mu nevím. Jo, zase mu podpůl, je to dobrý. Ale já jsem úplně přemýšlel o tom, že když dáváte ty stíny, že by prostě bylo úplně nejlepší prostě nabustit co nejvíc Kunikundu. Prostě svoje itemy, které schováváte na sobě, tak narvat na Kunikundu. Protože ona bude mít tak dvakrát větší staty, než vy. Jako, tady je tak málo místa, že to asi nedokážu, ale tyhle to mohu zkusit, počkej, to bude sranda. To bude sranda, já se omlouvám, že to bude zase delší. Počkej, má 1220 a není má 12. To by bylo drsný. Takže hele, takhle, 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 takhle. Počkej, tyhle rukavice to nejsou. Tak, boty, rukavice, brnko, helma. Boty, rukavice, brnko a helma. Ano, nevím, jestli jsem mu, jako jsem, jestli jsem nějak nabufoval, já jsem nekoukal, kolik měl předchozí staty. Počkej, to bude jednoduchý se podívat. Předtím měl 30 286 a 22 000. Teď má... No, má 31 023. Takže jsme ji nabufovali a teď jdem na ní, vole. Protože... Peťa chcípne. Naše síla je v naší Kunikundě. Teď už mám jenom 20 pokusů. Ty, on má za 26 milionů. Jako relay. Pěkný, no, pěkný, ale dva kryty. Ty vole, ty kdyby si přidal Marek těma 10 milionům, tak jsem měl větší šance, než mám teď. Ná! Ty vole, on dostal hnedka kryta a on ho zabil, jo. Počkej, já už končím, neboj se, už končím. Já nevím, jestli mi odlašou lidi, anebo jestli to... Ne, hnedka první, co se stalo špatně, bylo, že si nedal kryt. Posledních pět hub. Teď bylo špatně, že Kunikunda ubrala hovno. Ty vole, ty vole! To je nejhorší, ty vole, ty nedáš kryt, ale on ti ho loupne. Je to jasný, je to jasný. Peťa pasák padne, tak do 5 levelů padne.
Poslední huba. Všichni ubrali hovno, je to dobrý. Tak jo, doufám, že se videjko líbilo, pokud jo, tak to rozhodně ohodnoťte lajkem. A já se s vámi budu těšit u dalšího videjka. Takže čau. Čau.